prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstáváme, cvičíme. Cvičit se musí, i když slunce pere do kožíšku. Hej holá, Bobku, co to máš na sobě? Plážový obleček. Pěkný, viď? Možná by neškodila ranní koupel. A stačí ti takhle velký bazén. Co pak jsem velryba? Mně na cachtání, Bobe, stačí docela malý králičí brouzdaliště. Koukni, támhle, zrovna k nám pluje nějaký pojízdný rybníček. Bobe, to je Havaj, teplý větřík mírně duje, dáma k tomu preluduje. Dost básní, tak skáčeme. No a jsme na suchu. Teda, kam zmizel náš rybníček? Popláš, zřejmě jsme narazili na bílou velrybu. Žádná velryba, kapitáne. Támhle ti dva bílí králíci to byli. Pane vrchní kapitáne, my za nic nemůžeme. My jsme zrovna přiletěli. No tak to zase poletíte. Ale přes palubu. No a máte vůbec lodní lístek? Lodní lístek? Co to je? Mám ho asi vzala voda, prosím. Nemáte, co? Jste černí pasažéři. Boušku, trhej. A koho, kapitáne? Dva mrňaví černý, teda vlastně bílí králíky. Rozkaz, velký šéfe. Nekoukat, škrábat a ty uši pod čepici. Rozkaz, pane šéf kuchaři. Bobe, mě už z toho chytají křeče. Lepší křeče než bohouše. Bobku, strháme. Hele, že vy jste tu noví. Tak tamhle je lepidlo a tapety. Lepte, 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 hoši. Jasně, šéfe, lepíme, lepíme. Hotovo, pane mistr, padla. Bobku, sem a kam? Dolů, do bezpečí. Tak tomuhle ty říkáš bezpečí? Nebuď nervózní, Bobku. No jo, jenže támhle na mě něco cení zuby. A mám vás zajíci. Hele, hoši, klid, honí vás bohoušek, co? Pojďte ke mně na kafe. No, kam se vypařili? Dobrý bejvák, co? Ale kafe tu nemám, to byl for. Já jsem bavič. Chlapci, showman, chápete? A vy tu vážně bydlíte? Jen přechodně. Mířím tímhle autostopem na Havaj. Tam mají showmeni Havaj. Autostopem na lodi, jo? To jde. Taky for, dobrý, co? Tak vy jste černý pasažér, že jo? A vy ne? My jsme, prosím, králíci z klobouku. On je Bob a já jsem Bobek. Z kouzelnického klobouku? No, takže to jsme tak trochu kolegové. No, kde sakra jsou? Aha, bedně, teda já jsem bedna. Haló, velký šéfe, slyším. Posílám vám rychlo výtahem dárek. Máte přece letos narostky, že jo, šéfe? A je. Myslím, že žádná Havaj nebude. Bude průšvih. A bude pokutička. A exemplární trest. Bobe, jaký trest? Hodíme žralokům, že jo, kapitáne? Tak, hoši, pojďte, rozjedeme naší poslední show.
Gratuluju. Vy tajnůskáři, to je ale překvapení. Mistře, smím si přisednout? Hudba je tak krásná. No, vy taky, slečno. No tomu říkám náhlý obrat a já happy end. To neznám, co to je? No, to je, když si dva dají pusu na konci filmu. A já vás všechny angažuju na cestu kolem světa. No to určitě. Nás čekají doma, pane vrchní kapitáne. Pozdravujte Bohouška. Zpátky! Chlapci, hned se vraťte, pro vás to platí taky. Šťastnou plavbu, kolego. Já jsem jako kotě. Ospalej, viď? Tak dobrou. Bobe, doopravdy dobrou.